Pokud jsem si z těch hoček, to letos moc nenaběhali, víte, že jste vás jde? Ano. Na jaké jste vidět? Falkovice. Vy jste Falkovice? Tak je zrovna jedna soutěž, na které jsem nebyl, to znamená, že jsem se úplně nepotkal. To je pak Kišťů a Zluvy. To si vás budu muset někde najít v historii. Přesně tak, v historii jsem si vás našel, to znamená, že oni se něco běhali. Je to dělný 31. místo, při získání 0 bodů a nejlepší čas byl 21.80. Ještě jsme tam měli jeden platný čas, takže 31.